Šlestříček vám k jí na své narozeniny nedostane včas. Tak dobře, půjdu. Díky, zlato. Promiň, postihlo mě malé zdržení. Proč mě to asi ani trochu nepřekvapuje? Podrž mi místo, ty víš vedle koho. Přijdu co nejrychleji, to půjde. Ale ty to nevíš, já myslela, že to víš. Co? Co mám jako vědět? Adrian odjel do Šanghaje. To musí být nějaký omyl. Já vždycky vím, co je s Adrianem. Znám jeho 5 men a kdy má které svátek, jeho celoroční program a dokonce i velikost bot. Kdybych tohle měla vědět, tak bych to věděla. Ale on to taky nevěděl. Řekl Ninovi, že otevření obchodu jeho otce v Šanghaji bylo na poslední chvíli přesunuto.